Televize Barrandov uvádí Doktor z hor. Bílá smrt. Na neshledanou, pánové. Tak se měj, Frici. Co teď budeš dělat? Pojďme. Tatínku! Ester. Tatínku! Helko. Tak, posaď se. Jenom pojďte, kam se kráte. Dejte si masku a pojďte z toho lidi. Co je? Neblázněte, neblázněte. Přestaňte. Přestaňte. No tak už mě pustíte. Počkej, vezmi mě! Slyším ho. Všechno je v nejlepším pořádku. Naprosto vzorné těhotenství. Jako s Pascalem. Jenom kdybych mohla spát. To nic. Vezmeme Pascala sebou na hory, abyste si mohla odpočinout. Aspoň těch pár dní. Bere si manžel dovolenou? Od příštího týdne. Chce být u porodu. Co myslíte? Přijde to přesně? Ano, vypadá to tak. Děložní branka je ještě zavřená. Ale kufřík mějte pro všechny případy nachystaný. Určitě. Mám ho už zbalený. Tak, můžete se s tím trochu otřít. Děkuju. Kdybyste příští týden něco potřebovala, ordinace bude normálně otevřená. Doktor Hleistein z Innsbrucku mě bude zastupovat. Pokud by na mě vaše miminko nechtělo počkat, tak se o vás postará. Pascal bude mít radost. Už dlouho nikde nebyl. Taky už se těšíme. Konečně si trochu odpočineme, zaližujeme si a vyčistíme si hlavu. Všem nám to prospěje. Hlavně, aby vám vyšlo počasí. No, snad ano. Tak. Ještě se uvidíme, až přijedeme pro Pascala. To je vaše. Děkuji vám. Nashledanou. Mějte se. O quante belle figlie. Páni,
O quante belle figlie. Krásná princezno, váš princ vám skládá poklon. Sabino, nemůžeš mě zavést do města. Potřebuju totiž vosk a lyžařské brýle. A kde máš ty staré? Snad si je nestratil. Ne, nestratil, ale nemůžu je najít. Teď to nejde, pojedeme s Julií na maškarní ples. A ty brýle si koupíš z kapesného. Pokud vím, ztratil si už troje Maxi. To je radši půjdu najít. Do práce můžeš nejdřív za 10 dní, ale žádné fušky, je to jasné? Ano, já vím. Naschle. Naschle. Doktor Hallstein vám vzkazuje, že musel ještě na kliniku. Přijede pravděpodobně až zítra ráno. Jestli to nevyjde, tak mi Max asi utrhne hlavu. Žádný strach, určitě přijede. No, doufejme. Tohle bolí? Ne, A tohle? ne. Můžete být klidný, pane Mozre, doktor Hallstein je nejlepší diagnostik. Děkuji. Ten perforovaný žaludek musíte odoperovat. Vím, že tu hrozí peritonitida. Ale musí to udělat kolega Walter, jak víte, dal jste mi dovolenou. Ale Walter si včera zlomil nohu. Chirurgům by se měla sportovní činnost zakázat. Quante belle figlie, se me ne date una, Madame Adorée, se me ne date una. Quante belle figlie, Madame Adorée. Buď zdrav. Jedeme. Franci, víš, koho jsem viděl? Jsem na půdě, neslyším tě. Na půdě, teď večer. Franci, co tady děláš? Ty nemáš rozum. Víš, kolik je hodin? Nezlob se. Úplně jsem zapomněla na čas, Pankráci. Chtěla jsem se jen podívat, jestli bych tady nenašla nějaké hračky pro Julii, když u nás teď bude Ale celý jdi, týden. jak znám Sabinu, přivede Julii s plným kufrem hraček. To ano, jenže tady by měla mít něco jiného než doma. Třeba tenhle domeček. Ani jsem nevěděla, že ho ještě máme. Jo, a ještě něco jsem tu našla. No, Barbora, ale jdi. Co s takovým krámem? Jenom se podívej, není krásná. Jo, to je, ale já mám hlad a musím hned zasít. Tak dobře, udělám ti třeba pár vajíček. A to umím i já. Víš, koho jsem viděl? Karla Bichlera. Karla Bichlera toho?
Zvonil jste na nás? Jdu k Bichleru. Ti už tu nebydlí. Aha. A od kdy? No, nejméně 2 roky. Ty jsi ten Karl Bichler? Jo, to jsem já. Kam se odstěhovali? Ne, nic nevím. Jsi zvědavá, že? Jasně, že jsem, tak se pochlup. A Willy. Dobrý den. Dobrý den. Prosím tě, Franci, chtěl bych to letecky. Jistě, že, spolehni se. Děkuju, naschle. Naschle. Tak už mi to ukáž. Počkej, to budeš koukat. Ta je překrásná. Má cenu? Řekla bych, že jo, mohla by klidně být od Musmajera. V Telském kostele je taková a vypadá úplně stejně. To by bylo něco. Najít na půdě pravého Musmajera. Jednou kdo si koupil pravého Picassa. Jo, vážně, pravého Picassa za 3 marky na blešáku. Třeba budeš mít štěstí, Franci. Já bych si ji nechala odhadnout. To je dobrý nápad, udělám to. Dobrý den. Dobrý. Dobrý den, Karle. Dobrý den, Franci. Co je? Potřebuju novou adresu Angely. Ano, já vím. Bydlí už 2 roky na Krajtvégu v té novostavbě. Víš, kde to je? Jo, a taky se znovu provdala. No jo. Co teď budeš dělat? Hledat práci. S Bohem, hodně štěstí, Karle. Naschle. Naschle. Naschledanou. Ty jsi nevšimla, jak si tě pozorně prohlížel? Z očí mu kouká, že je to vrah. Řeknu ti, že jsem se ho bála. Přestaň, okamžitě toho nech. Potkat. Je to zlomený člověk. Nečeká ho nic dobrého. Zničil si život. Během pár vteřin. Mám je. Kde byli? Mezi věcma na koupání. Přibal mi ho, buď tak moc hodná. Proč si nevezmeš ten, co jsem ti koupila? No, jsem na něj zvyklý. Cítím se v něm dobře. Káre mio, ty jsi tak konzervativní. V oblečení, má milá, jenom v oblečení. Kdo by si chtěl zatančit s princeznou? Neměla by ses převlít, Julie? Jen nech, vždyť je masopust. Smím prosit, spanělá princezno? Fí! Amici, una canzone por favore! La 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 la. Vy se k nám nepřidáte, princi? La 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 la. Karle.
Přišel jsem se podívat na Pascala. Mám na to právo. Už ne a ty to dobře víš, tak jdi. Máš to tu pěkný. Gratuluju. Proč jsi sem přišel? Víš, myslel jsem, že třeba bude všechno zas jako dřív. Jak tě to mohlo napadnout? Po tom neštěstí, do jakého si nás dostal? Nevypadáš moc nešťastně. Rychle si někoho ulovila a sedla si do teplýho. Přestaň. Jo, to je jiný kafe, než když člověk sedí v cele a může jen vzpomínat, že býval kdysi šťastný. Odejdi, Karle. Jdi, prosím tě. No jo, starej by na mě Ale můj kluk by mě třeba rád viděl. Pascal není doma. Tak počkám. Karle, nemá to smysl. On tě nebude chtít vidět. Tak ať mi to řekne sám, přímo do očí. Prosím tě, Karle. Jestli máš toho kluka jenom trochu rád, tak mu dej pokoj. Už si kvůli tobě užil dost. Kvůli mně? Že to byla hlavně tvoje vina, to jsi mu asi ještě neřekla, co? Ty jsi blázen. Možná se ti tak jevím, ale nemůžeš se mě divit. Zničila jsi mi celý můj život. Ale svý dítě si vzít nedám. Okamžitě opusť můj dům. Nebo tě udám. Ohrožuješ mý soukromí. Ještě o mě uslyšíš. Jsem celý večer hrozně nervózní. Ale jdi. Všechno je zařízené. Kufry jsou zbalené, doktor Hallstein je tady. Co by se ještě mohlo stát? Neumím si představit, že budu celý týden bez Julie. Přestaň se zbytečně trápit. U Franci a Pankráce bude přece skoro jako doma. Bude se mi tam po ní hrozně stýskat. Ale to mě taky. Vadilo by ti, kdyby si jel nahoru jen s chlapci a já zůstala s Julií doma? Ne, to nemůžeš Maxovi udělat. A mě taky ne. Víš, jak se těším, že po dlouhé době budeme zase jednou sami. Sami? A kam pošleme ty 3 divochy? Přece lyžovat. Určitě se rádi někam vydají sami. A my budeme mít čas pro sebe. To jsem opravdu zvědavá, jestli to bude tak, jak říkáš. Uvidíš. Ti snowboardisté si myslí, že patříme do starého železa. Tak stará se zase necítím. Ovšem týden je na mě moc. Domluvme se tak. Když zjistíme, že se Julii u Franci nelíbí, nebo že ty to bez ní nemůžeš vydržet, vrátíš se prostě dřív. Troufnul by si na ty kluky sám? Určitě. Nespí a hrej. Jak to? Na řadě si ty? Já už jsem hrál.
To si zaspal? Jak myslíš? Do háje. Máš, co jsi chtěl. To je blbá hra. Jo, vždycky, když máš platit. Ale podívejme se. Buďte zdraví. Ahoj. Ahoj. Červený. Dej mi radši dvojitýho panáka. Že má vůbec odvahu sem Doufám, že lézt. zase rychle vypadne. Měli mu napařit do životí. Ty jsi tu šéf, Aloisi. Proč ho nevyhodíš? To nejde, když Tady to máš. Nebudu tady s ním sedět. Já taky ne. Dívat se, jak tady chlastá. Tak ne, tady nebudu. Nebudu sedět v hospodě s kriminálníkem. Ukliďte stůl, Cili. Platit nemusíš. Ale víckrát sem nechoď. Potřebuju pokoj. Nemám ani jeden volný pokoj dneska, ani v nejbližší době. Musíš si najít něco jiného. Aha, tak je to. Ano, bohužel. Rozumím. Zastav to, Tony! Ahoj. Spal jsem tady, no? Kdo tě sem pustil? Neměl jsem se kde vyspat, tak jsem vlezl sem. Vypadni odtud. A víckrát se tu neukazuj. Tony, co blázníš? Vypadni! Ať už si pryč! Au! Au! Máš rozum? Přeskočilo ti. Padej odtud, než bude zle. Vypadni! Pojďte, Christa už je v ordinaci. Dobrý den, Christo. Dobrý. To je doktor Justus Hallstein. Dobrý den, slečno Christo. Moc mě těší. Tak jsem si vás nepředstavovala. A jak? No, poněkud staršího. Aha. Christo, vyhledejte prosím karty dnešních pacientů. Podíváme se na ně vedle. Ano, už jsem vám je našla. Máte je na stole. Prosím, kolego. Děkuji. Dobrý den, Christo. Pane Konráde, ordinovat se začíná až za 10 minut. Ale já mám koliku. Pane doktore, mám těžkou koliku, křeče, cukání ve střevech a je mi zle. Snědl jste něco závadného? Nesmysl. V těchto dnech držím půst.
Vydržíte půst o masopustu? Křesťanský zvyky už dávno neuznávám. Podle muslimů je teď Ramadán, to jsou jejich postní dny a podle nich já se řídím. Proto jsem taky celý den nic nejedl, doktore. Aha, a co večer? Večer už jsem si dal normálně jelítko s křenem, zelený salát a zapil jsem to jedním pivem, jenže pak během noci začaly ty křeče. Nedalo se to vydržet a tak jsem si vzal trochu pivních kvasnic, což dělám běžně, ale včera to vůbec nezabralo. A kdo vy vlastně jste? Doktor Hallstein, dobrý den. No, bude mě zastupovat během dovolené. A tak. Nejste na doktora trochu moc mladý, asi toho ještě moc neznáte, ale můžete se s důvěrou obrátit na mě. Já mám za sebou spoustu nemocí a Bůh ví jakých potíží. Vyznám se. Co mu dáváte? Placebo. Placebo? 3krát denně. 4krát denně. Cože, už 4krát? Ano. To už je to se mnou tak špatný? Pane bože, já jsem to tušil. Naschledanou. Děkuju vám, pane doktore. Není zač. Naschledanou, pane doktore. Christo, ten mladý doktor je moc milej, ale musíme mu pomoct. Jak to myslíte? Představte si, že ještě ani neví, co je to placebo. Musíte mu vysvětlit, že je to jediný medikament, který mi pomůže. Uděláme z něj lepšího doktora, než byl Albert Schweitzer. Kde pak, mládeži, to už pro mě není. Ještě tak před 20 lety. Já mám rád pavouky, podívej se, to má maska. Dobrý den. Dobrý den, okamžik. Ano. Ruku líbám. Podívejte se, co tady máme, pane Bauere. To vypadá jako raný Musmajer. Máte nějaký doklad, že je ta soška vaše? No dovolte, jak to myslíte? Promiňte, milostivá. Setkávám se tu s různými věcmi. Proč jste přišla? Vy byste ji chtěla prodat? Jestli to myslíte vážně, koupím ji. Opravdu? Ale ano. Máte doklad o její pravosti? Ne. Je to dědictví, víte? V tom případě se musí udělat expertíza. Jste ochotna uhradit její náklady? Když je to nezbytné, tak samozřejmě ano. Zatím se posaďte, vystavím vám potvrzení. Okamžik, prosím. Ano, 2krát denně, ráno a večer. Děkuji, pane doktore. Naschledanou. Naschledanou. Paní Zomrauerová, je vám něco? Ne, vlastně ano, Nemůžeme si někde promluvit? Ano, pojďte prosím dál. Hned vás vezmu. Dobře. Jedná se o Pascala. Je nemocný? Nemůže s námi jet? Včera večer tady byl jeho otec, můj bývalý manžel. Propustili ho z vězení. Chtěl vidět svého syna. Ohrožoval vás? Nezměnil se. Je žárlivý jako dřív. Když viděl, že jsem v jiném stavu a očividně šťastná. Ne, on mi nedá pokoj. Až zase všechno zničí. Je pochopitelné, že chce své dítě vidět. Bojím se o Pascala. Mám strach, aby ho neunesl. Pane doktore, prosím vás, pomozte mi. Pascal nesmí zůstat doma, musí okamžitě pryč. Dobře, pošlete ho po vyučování k nám. Tady ho nebude hledat. Vyspí se u nás a zítra stejně odjedeme. Děkuju. Ale definitivní řešení to není. Ne, můj manžel půjde k advokátovi.
Pokusíme se, aby mu zakázal stýkat se s Pascalem. Jasně, už jdu. Pascale? Já jsem tvůj tatínek. Tatínek? Pojď. Nic ti nemůže udělat. Znáš ho, kdo to je? Jeho pravej otec, ten vrah. To je fakt on. Franci, jdeš se vyspovídat? Ne, dnes ne. Dobrý den, pane faráři. Chtěla jsem se jen podívat, jaká jsou v našem kostele umělecká díla. Proč pak? Mám asi sošku svaté Panny Barbory od Moosmayera. Neměl by o ní náš kostel zájem? No ne, Franci, kde jsi k takové věci přišla? Zatím to ještě není jisté. Teď jí pan Bauer ze starožitnictví posílá na expertízu. Tak to já bych ji hned koupil. Vážně? Ano, byl bych moc rád, kdybych ji tady mohl vystavit. Pak by se už kolega Stelfu nemohl vytahovat, že jen on má Moosmayera. Ten starý chlubil. Pardon. Ale odhadní cena je kolem 100 000 šilinků, jak říkal pan Bauer. Franci, tak to je moc. Nemohla by se uspořádat sbírka? To nedáme dohromady. V téhle době... Tak definitivně ne. Ne. Škoda. Škoda. Zdravím vás. Ahoj, Petře. Dobrý den. Vítám vás, mladá paní. Pojďte dál. Ahoj, Dobrý tati, den. jak se máš? Dobrý Už den, jsi to dobrý slyšel? den. No jo, ano. Viděl jsem Karla už včera večer. Nestavoval se u tebe? Ano, chtěl vidět Pascala. A dnes na něj čekal u školy. Odvezli jsme ho pro jistotu k doktorovi. Proč? Nemyslím si, že by mu chtěl Karl něco udělat. Kdo ví? Chtěl bych, abys šel na pár dní bydlet k nám. Odjíždím na služební cestu, která se nedá odložit. Nerad bych nechával Angelu samotnou. Tak dobře. Děkuju. To víš, mohl by se znovu objevit. Ačkoliv ty bys ho možná přesvědčil, aby už konečně dal pokoj. Dřív jste si, pokud vím, dobře rozuměli. Dokonce jste spolupracovali v Lavinové komisi. Můžu to zkusit. Mami, jede Méďa s náma? Jistě, bylo by mu tady smutno. Snad sebou nepovezeš celou domácnost. To nech na mě, tomu ty nerozumíš. Vezmu si auto, Franci už na nás čeká. Pojedeš s námi? Ne, já myslím, že bych měl zůstat s chlapci.
Můžeš mi říct, proč jsem tak nervózní? Bichler přece netuší, že je Pascal u nás. Pane bože, když si představím, že by měl tohle prožívat Max. Nám se nic takového nemůže stát. Nesmí. Tak. Já chci, aby si jel se mnou. Dobré ráno. Promiňte, já... Tomasi, máš tady nějaké zranění? Hned se na to podívám. Tak. A příště pojedeme na hory my dva. A já tě naučím lyžovat. Chceš? Jo. Dobře. Čau. Pojďte dál. Děkuju. Dovolíte? Hned vpravo, prosím. Ty jsi tehdy u soudu nebyl? Kdy jsi ho vlastně viděl naposled? Nevím, asi tak v 8. Nikdy jsi mu nezavolal ani ho nenavštívil. On mi taky nikdy nezavolal. A žádný návštěvy si nepřál. Tak. Zítra se to musí znovu převázat. To už vám udělá sestra. Kdy vám naposled dávali protitetanovku? Já nevím, to už je dávno. No, tak vám ji pro jistotu píchnu. Jak se vlastně jmenujete? Bichler. Karl. Bichler? Ano, ano. Karl Bichler. Vrah Bichler, aby to bylo úplně přesný. A chyběl ti nějak? Na začátku ano, ale když se na mě dívali všichni přes prsty a máma kvůli němu plakala, tak jsem ho začal nenávidět. Ty tomu... Věříš tomu, že on to... Jen to klidně řekni. Chceš vědět, jestli Tonyho zabil? Nemusíš mi to říkat. Ne, on ho nezabil. Máma to taky říká. Nemůžeme mluvit o něčem jiným. Nechci se dělat lepší, než jsem, ale byla to nehoda. Cestou jsem si uvědomil, že nevím, jestli jsem zamkl sklep. A tak se můj kolega Tony rozběhl, aby se podíval, jak to je, a stačilo pár vteřin. A přestal jste se ovládat? Jo. Ztratil jsem hlavu. Předtím jsme se s Tonym pohádali kvůli mé ženě. Na maškarním plese tancovali jenom spolu, ohromně se k sobě měli. Mé ženě vůbec nevadilo, že to všichni vidí. Teď má zas dalšího. No tak, pane Bichlere, jste k ní nespravedlivý. Když člověka ovládne žárlivost, tak se mu všechno jeví. Ne, to není můj případ. Musel byste je vidět, jak se chovali. Při tancování se k sobě tiskli, jako by tam byli sami, pak dokonce zmizeli a všichni je pozorovali. Teď najednou dělá, jako by byla svatá. A jak se choval Tony, když jste mu to vyčetl? Smál se. Vysmíval se mi. A pak? Chtěl jste se mu pomstít, že? Vy asi čekáte, že tady udělám doznání, co? Ne, to ne, jen jsem si myslel... Člověku se někdy uleví, když to někomu řekne.
Už musím jít. Jdu za synem. Jednou se musí dozvědět, co je jeho matka zač, že vinu nese ona, ne já. Pokud vím, tak Pascal odjel na prázdniny. Vy znáte mýho kluka? To víte jako pacienta. Je snad nemocný? Ne, Pascal je zdravý jako Bůh. Nevíte, kde bych ho teď našel? Ne, nevím. Paskale, vem nahoru kolu. Jo, vezmu. Tak, nashledanou. Nashledanou A dávejte děkuji pozor vám. na cestu. Ano. Naschle, Betty, Nashledanou. měj se. Tak a je to. Co jako? Dnes poslední pacientka. Škoda. Jak to? Proč? Byl to mimořádně pěkný den. Už dlouho jsem takový nezažil. Proto jsem tu taky zůstala. Tady aspoň člověk ví, že ho někdo potřebuje. To na klinice také, ale ve spojení s řadou stresu. Nezajdeme si na večeři? S vámi kdykoliv a rád. Za doktorem už dneska nemusíte? Ne, tam je teď cestovní horečka, jen bych je rušil. A pak na dotazy mám přece vás. Samozřejmě. Tak, můžeme jít k Angererovi. Poznáte se tam s místními lidmi. Ale musím vás varovat. Můžete se dostat do řeči. Doktor Burgner, tady Hallstein. A děkuji, dobře. Zrovna jsme skončili s návštěvami. Ano, bylo to bezvadné. Tvarohový koláč paní Huberové byl jedna báseň. Ano. Chystáme se s Christou na večeři. Aha, no jo. Jistě, že přijdu. Dobře, už jedu. Lituji, večeře při svíčkách se nekoná. To je škoda. Změnili plán, chtějí odjet ještě dnes večer. Stalo se něco? Ne, jenom chtějí už od rána lyžovat, takže si to vynahradíme někdy příště. Jsem tady přece celý týden. Franci, tady to mám podepsat? Ne, dole. Aha. Tak, a ještě dostaneš razítko a je to. Děkuju. Naschle. Naschle. Soška. Nussmeier. Na základě expertízy vám oznamujeme, že vaše soška je s největší pravděpodobností rané dílo Alfonse Nussmeiera. Já se zblázním. Už něco víš o té své Barboře? Počkej. Ukaž. No tak, Franci, teď buď sticha. Dobrý den, Franciska Pirchnerová. Ano, četla jsem to. Ano. Cože? Kolik jste říkal? Ano, určitě. No jistě, tím lépe, ano. Jo, a ta kniha, však víte, kterou myslím, ta s těmi zvířaty se od toho rovnou odečte, že ano? Ano. Děkuji vám. Naschledanou, pane Bauere. Naschledanou. Tak co je pravá? Je. Určitě? Ano. Co uděláš, prodáš ji? Už je téměř prodaná. Ve starožitnictví u pana Bauera byl nějaký zájemce. Čekal prý jen, jak dopadne expertíza.
Nebože, ty máš ale kliko? Nemůžu tomu věřit. A Pankrác, ten bude koukat. V českém znění hráli Zdeněk Dvořák, Daniel Dítě, Silva Talpová, Zdeněk Junák, Drahomíra Kočová a další. České znění připravili překlad Eva Uhrová, české dialogy Ludmila Bařínková, dramaturgie Rostislav Lancman, produkce Jitka Kočíková, zvuk Petr Vítek, režie českého znění Aleš Jarý. České znění připravila firma Eurokim.